třech synech králových. Tři syny měl jeden král, všecky již dorostlé. Jednou se těžce roznemohl. Stařec sice byl, ale ani žebrák neumírá rád. Natož pak ten, jenž od dětství navykl koruně. Zdaleka přijížděli lékaři, ale hlavami vrtěli nad neduživým a zase odjížděli. Až stařeček jakýs poradil králi, aby si ptáka jistého zaopatřil. Zapomněl jsem již, jak se jmenuje. Uslyší-li jeho zpěv, že bude zdráv. Nejstarší syn se nabídl, že půjde hledat otci králi zázračného ptáka a otec byl rád, že děti mají o něho starost. Nebývá to zvykem na dvorech vladařských. Dost peněz si na cestu vzal, koníka dal osedlat a jel. Ale po ptáku se mnoho nescháněl. Sotva, že hranice panství otcova měl za zády, zůstal v hospodě. Jedl a pil, v karty hrál a všemožně utrácel. V radovánkách zapomněl na nemocného otce docela. Nyní půjdu já. Věma se spíše podaří hledat zázračného ptáka. Snad bratra také někde naleznu a dvojitě vám ulevím, nabízel se prostřední syn. Spěčoval se otec synovu prosbu vyplnit. Jednoho jsem již ztratil a kdybys ty také někde zahynul, nesnesl bych toho. Ale přece mu svolil. Dost peněz na cestu si vzal prostřední syn, koníka dal osedlat a jel. Ale po ptáku se mnoho nescháněl. Sotva, že za hranice panství otcova dorazil, v hospodě zastavil. Bratra tam nalezl, jemuž již docházely peníze a zůstal zde s ním. Znovu jedli a pili, v karty hráli a všemožně utráceli. V radovánkách zapomněl i prostřední syn na nemocného otce docela. Dva bratři již odešli, otče. A nevracejí se, nyní je řada na mě. Zastydět bych se musel před sebou, kdybych chtěl zůstat doma. Tím nepomohu ani vám, ani svým bratřím. Snad je někde najdu a přivedu zpět i s divotvorným ptákem a dvojitou radost vám způsobím. Nabízel se syn nejmladší. Bez tebe bych umřel, dítě, nad hrobem jsem již. Stýskalo by se mi po tobě a víš, že tak tělo chřadne rychleji. Předvídám, že také by ses nevrátil, vyvracel král synovu prosbu. Ale ten si nedal říci. Co si neodolatelného pudilo ho, aby otci pomohl. Musel mu král povolit. Nemnoho peněz si vzal, jen aby se mohl uživit. Koníka si dal osedlat a jel. Když byl již večer, zarazil na jedné osamělé hospodě. Náhodou se podíval do komína a uviděl tam oběšence. Takový panuje u nás zvyk, že kdo nemůže zaplatit do určitého času, bývá oběšen. A ten tady mnoho mi zůstal dlužen a já mu učinil poprávu, vysvětloval hospodský. Mnoho-li byl tobě dlužen? Otázal se mladý králevic. Tolik a tolik, odpověděl hospodský. Do kapsy sáhl onen a do haléře zaplatil šenkýři. Pak teprve sněli oběšence, do rakve položili a pohřbili na hřbitově. Jinak by tak dlouho byl musil viset, dokud by se nebyl nalezl dobrodinec a nezaplatil za něho řád. Ráno, sotva, že slunce vyšlo, dal se králevic na cestu. Když o polednách nemohl již vydržet horkem, zajel do lesa a ulehl na zeleném mechu pod košatými kmeny. Koník se popásal dál na svěží trávě. Po chvíli se probudil a u hlavy uviděl lištičku. A co ty, lištičko? Jak pak, že jsi mne nechala na pokoji a neochutnala mé krve? Zavolal na lištičku. Nežízním po ní, zahovořila lištička lidským hlasem, ale pověs mi, kam máš namířeno a já tě budu provázet, aby se ti nepřihodila žádná zlá nehoda a abys cíle svého dosáhl. Co ty, lištičko, také umíš mluvit?
Mnoho vím, mnoho jsem se učil, ale to mi nikdo nepověděl. Divil se králevic. Nevědí lidé všecko, ani ti učení ne, hovořila lištička. Kam já jdu, ptáš se mne, povím ti to. V tůně můj otec. A ptáka toho a toho jdu hledati. Stařec jaký sporadil mu, uslyší-li jeho zpěv, okamžitě, že bude zdráv, vykládal králův syn. Daleko odtud je pták zázračný, ale dostaneš ho. Na mne si sedni a brzy tam budeme. Koníka svého ponech zde, však ti neuteče. Nabízela se lištička. Králevic poslechl, sedl si na ní a ve chvilce byli před zahradou, kde nejhlavnější ptactvo v klecích choval král. Rozumíš, tři chloupky si ze mne utrhni. Všechny zámky se ti jimi otevrou. Ale to si pamatuj, bez klece ptáka vezmi. Sice tě chytí a zle se ti povede. Já zde na tebe zatím počkám, napomínala lištička. Králevic si z ní utrhl tři chloupky. Všechny zámky se mu jimi otevřely. Tvrdě spali hlídači a ptáci s hlavami sklopenými seděli v klecích. Poznal zázračného ptáka, na každém bylo napsáno jméno. Seděl v umělé, krásně vyzdobené kleci. Proč bez klece jej mám vzít? Probudí se a jako zloděje mne odsoudí, pomyslel si a sáhl po kleci. Ale v témže okamžiku pták zaspíval. Hlídači se probudili, chytili zloděje a přivedli před krále. Nu, odpustím ti to pro tvého otce, povídal tento, když mu králevic vypověděl, proč ptáka chtěl ukrást. A také ti ho dám. Přivedeš-li mi dceru panovníka té a té země. A s tím ho propustil. Za zámkem čekala již lištička. Vidíš, proč si mne neposlechl? Vím, že tě chytili, zlobila se, když ho uviděla bez ptáka. Baže chytili, lištičko. A chtěl-li bych ptáka pro nemocného otce dostati? Dceru královu té a té země mám mu přivésti. Tak, dvakrát tak daleko je tam jako od vás sem. Hodně se naběhneš. Pro tentokrát ti ještě pomohu. Sedni si na mne. Králevic poslechl. Sedl si na lištičku a v malé chvilce byli u zámku, kde žila pověstná svou krásou dcera králova. Tři chloupky si ze mne vytrhni. Všechny zámky se ti otevrou, ale to si pamatuj. Bez kolébky dceru královu vezmi. Sice tě chytí a hůře se ti povede. Já zde na tebe zatím počkám, napomínala lištička. Králevic tři chloupky si z ní utrhl. Všechny zámky se jimi otevřely. Tvrdě spali hlídači ve vratech a chůvy v ložnici. Na kolébce, zlatem vykládané, dřímala dcera králova. Nedivte se, že na kolébce dcery královské podivná pohodlí si vymýšlejí. Přece jen hloupá je ta lištička, tím se snáze probudí. Vezmu-li ji bez kolébky, pomyslel si králevic a sáhl po kolébce. Však v témže okamžiku se probudila, dcera králova vykřikla, i její chůvy procitly. Hlídači přikvačili, chytili zloděje a vedli před krále. Pro otce tvého ti odpustím, povídal král, když mu zajatec vše věrně vypověděl a dám ti také svou dceru. Přivedeš-li mi koně z té a té země, jenž dnem uběhne mil 200. A s tím ho propustil. Ty jdeš opět beze všeho? Zvolala lištička, co tvaže ho uzřela. Ba, beze všeho, milá lištičko. A jaký úkol ještě mi dán? Koně z té a té země, jenž dnem uběhne mil 200, mám přivésti, povídal králevic. Třikrát tak daleko je tam, jako od vás sem. Hodně se naběhneš, ale věř, že nepůjdu více s tebou. Proč si mne neuposlechl? Hodlila lištička. Ale přece šla. Sedni si na mne, zavrčela. Sedl si na ní králův syn a v malé chvilce byli před zámkem, kde chovali koně, jenž dnem přeběhne mil 200. Tři chloupky
si země vytrhni, všecky zámky se ti jimi otevrou. Ale to si pamatuj, toho nejhubenějšího koně vezmi jen s uzdou provazovou. Neposlechneš-li? Nepůjdu více s tebou, nikdy ne. Ptáka ani dceru královu nedostaneš a pověsí tě zde, napomínala ho. Králevic jí vytrhl 3 chloupky, všechny zámky se mu otevřely, ani jeden z hlídačů se neprobudil. Bez obtíže dostal se do konírny. Mnoho krásných ořů zde bylo. Nejposléze stál vyschlý jakýsi. Kost a kůže jenom byl. A za každé žebro prst mohl smu vložit. A u kolíku dřevěného na provaze byl přivázán. Králevic váhal, má-li uposlechnout lištičku. Ale poslechl. Bez obtíže hubeného koně vyvedl ze stáje. Lištička zajásala, když viděla králevice s kořistí. Šťastný jsi, že jsi mne uposlechl, jinak by spásy pro tebe nebylo, povídala mu. Koně za ohon se uchopila, králevic jej pobídl a v brzku byli daleko, daleko. Když k samému městu se přiblížili, kde žila krásná dcera královská, zarazil králův syn koně a lištička se s ním rozloučila. To si jediné pamatuj, abys nevykupoval nikde maso lidské, na rozchodu mu pravila a před samýma očima králevici zmizela. Podivili se koni na dvoře královském, i dcera lepá vyšla se na něho podívat, aby prým viděla, zač bude darována. Vyhoupla se na koně, bylať obratnou jestkyní. A sotva, že se na něm odtla, králevici jej bodl do slabin a okamžitě byli na míli cesty od hradu. Když k městu dojeli, kde ptáka zázračného v kleci drželi uzavřeného, vyšel král naproti dceři vladaře cizího. Již dávno za nevěstu si přál. I ptáka s klecí vynesli jim ze zahrady. A sotva, že v rukou měla její královna, zase do slabin bodl koně králevic a mžikem byli celou míli za městem. Cestou jakýsi průvod potkali. 2 muže vedli svázané kac holomky. Zastavit ti dal králevic. Pili a hodovali a nyní nemají čím zaplatit, proto je vedou na šibenici, povídali mu lidé. Podíval se bystřeji na ubožáky a poznal v nich své 2 vlastní bratry. Co peněz měl, všechny za ně dal, ač je přeplatil. Upřímně jim pověděl své osudy. Ničeho nezamlčel, netuše úkladů. Na témže místě nalezl svého koníka, dosud se pásl a zařičel radostí, uviděv pána. Sebou jej vzal nejmladší králův syn. K cisterně jaké si přiklusali, zlato zde dříve dobývali, před lety dávnými. Přenáramná hloubka je zde, sotva vidět dolů, a kámen teprve za hezkou chvíli dopadne dna, povídal nejstarší, abychom se tam podívali. Odpočineme si zde také. Příjemno je zde, navrhoval prostřední. Pravdu, bratře, máš. Rád bych sice byl již doma, ale jsem unaven k neuvěření, pravil nejmladší syn a z koní se skočili, aby se podívali do zlatodolů a pohověli si na mechu. Však sotva, že se nahnul nejmladší nad otvor, 4 silné paže ho uchopili a schodili do hloubky. Dceři králově to už smrtí pohrozili, kdyby se odvážila je prozradit. Zapřísáhnout se jim musela, že řekne, že oni vynálezci všeho jsou, i koně, i ptáka. Bratra nejmladšího, že nikde neviděli, ani že o něm neslyšeli. Stmívalo se již. Ubohý králevic k smrti se připravoval. Nedopadl do vody. Za keř se uchytil, ale pomoci odtud nebylo žádné. Jsi zde? Kdo si k večeru nahoře zavolal? Lištičku, poznal pohlase králevic. Baže sem, milá lištičko, ozval se dole. Vidíš, proč si kupoval maso lidské? Vytýkala mu. Neměl jsi ani bratřím věřit. Lidé jsou často horší než zvěř. Vlk vlka nikdy neroztrhá, ani liška lišku ne. Nevím, pomohu li ti,
zvrbí líčí, pazoury loupala, svazovala a když provaz byl již dost dlouhý, spustila jej dolů, ale ani do polovice nedosahoval. Znovu oloupala koru. Dobře se jí to dařilo. Ještě jednou takový kus zavázala a zase dolů jej spustila. Zachytil jej králevic. Táhla lištička, co síly měla. A když nemohla více, na borovici zatočila provaz a až po chvíli se zase dala do práce. Div se nepřetrhla. Šťastně jej vytáhla. Dosud otec stůně. Tak nespívá, kůň neřičí a smutná je dcera krále cizího, lištička mu povídala. Nikdo ke koni nesmí, zabije každého, domů jíti nyní, zakočí ho se nahlas. A až uzdraven bude otec tvůj a královna chotí tvou, na toto místo přijď a ještě něco ti povím. Ale nezapomeň. Slíbil jí to králevic, šel domů a v zámku za kočího se hlásil. Nikdo ho neznal. Chceš-li o život přijít, můžeš. Okénkem toliko mu dáváme seno a nápoj. Dovnitra? Nikdo nesmí, pod koní vypravoval. Nebojím se ho, chlubil se neznámý hrdina. Jiné kosy jsem skrotil, veďte mne k němu. Chceš-li s pánem Bohem, zvolil pod koní, a do stáje jej vedl. Pomalu jen otevřel, ale sotvaže zočil kůň cizince, zařehotal, po hřívě dal se hladit, neohrožený kočí, sedl si na něj. Projížděl se s ním po dvoře, až se všichni divili hebitému krotiteli. I oba synové královi vyšli ven podívat se na něho a starý král si přál, aby mu jej předvedli. Učinili mu povůli, a sotva, že do komnaty vstoupil, okamžitě zapěl divotvorný pták. Milo bylo naslouchatí jeho písním a jako zázrakem stal starý král z lože a chodil uzdraven po své ložnici, v níž tolik let předržel zlým neduhem upoután. I královna cizí toužila vidět muže, jehož pohled zlého koně ukrotil a ptáka smutného k zpěvu pobídl. A jak jej uviděla, v náruč se mu vrhla. Poznala v něm jediná ze všech králevice, syna nejmladšího. Zaradoval se starý král, ale pohněval se zároveň nad bratry staršími. Chtěli je dát pověsit. Plemeno krkavčí, ani k upokojení nebyl otec rozhorlený zradou svých synů. Jediné prosby mladinké královny jim uchránily životy. Svatbu bohatou vystrojil král svému synu. Všecky sousedy pozval, i toho, čí byl pták, i toho, jemuž dcera se vdávala, i vlastníka, koně střelhbitého. Nezlobili se na králevice ženicha. Vše nechali mu za podar svatební, ale nejvíce byl rád otec královnin, že tak hodného zetě se mu dostalo. Starý král dlouho byl ještě živ, ale dva synové starší nikdy mu nesměli na oči. Neduch jeho se mu více nevrátil, vždy cítil-li něco, zpěv okouzlující zapudil všeliké bolesti. Nezapomněl na lištičku nejmladší králův syn, když bylo po svatbě, sebral se potají a šel do lesa. Čekala tam již jeho dobroditelka. Myslila jsem, že si již zapomněl, pravila králevici. Poslouchej tedy, vytáhni meč, já hlavu si položím zde na pařez a ty mi ji utrhneš. Já, že bych tebe měl ubíti? Podivil se králevic, nevděčníkem bych musel být. Do zámku tě vezmu, vše povím, kdo vlastně zdravý otci navrátil a vysvobodil mne. A k nevěstě mi dopomohl, do smrti tě dochovám a po smrti uschovám na věčné časy do komory královské. Pro památku potomkům. Mlčet musíš ovšem, dokud nesplníš mé přání. Sice opět roznemohl by se tvůj otec. A sám-li bys nechtěl být nešťastným a učinit nešťastnou také mne, poslechnout musíš mé vůle. Dlouho se zdráhal králevic, ale na doléhání lištičky vyplnil její přání. Vytasil meč, oči odvrátil
Jediné švihnutí postačilo a po lištičce nebylo ani památky. Bělounká holubička vznesla se nad pařezem a toto pověděla. Vidíš, já jsem duše onoho oběšeného, jehož vyplatil si na prvním noclehu z domova. A chtěla jsem se ti odměnit. Podařilo se mi to. A proto hlavu musel jsi mi useknout, když vyplnila jsem svou úlohu. Nyní věčný pokoj budu mít a ty a potomci tvoji štěstí po všechen život. To pověděla a uletěla do modrých oblaků. Domů se vrátil králevic, zapsal vše na pergamenu a uložil do papírů rodiny. Ale tajno to přece nezůstalo, že nějak dostalo se to ven, ač tajné papíry královské chovají se bedlivěji než zakleté princezny. Z toho vysvítá, že jsem vám o tom pověděl.